Vítejte na hlavní stránce Klikni a volej.cz, službě portálu iDnes.cz, která umožňuje nejen levné volání po České republice a do zahraničí. Abyste mohli službu využívat, je potřeba provést jednoduchou registraci. Nyní si nastavte své telefonní číslo, ze kterého budou veškeré hovory uskutečňovány a kterým se budou identifikovat vámi odeslané SMS zprávy. Vaše telefonní číslo bylo úspěšně aktivováno. Takto si můžete uložit až 3 česká čísla. K používání služby je potřeba dobít kredit. Dobít kredit si lze velmi jednoduše a všemi běžnými způsoby. Převodem na účet, online platební kartou, hotově přes terminál Sazka a nebo přes Paysec. Jakmile bude vaše platba přijata, zobrazí se vám stav kreditu ve vašem účtu. Nyní přejdeme už k samotnému hovoru. Zvolíte si číslo, ze kterého chcete hovor uskutečnit a následně zadáte číslo volaného nebo jej vyberete z telefonního seznamu. Po kliknutí vás naše služba spojí a vyvoláte kamkoliv a levněji. Další oblíbenou funkcí Klikni a volej.cz je možnost odesílat SMS zprávy, a to na jakéhokoliv mobilního operátora a do jakékoliv destinace. Příjemci se vždy zobrazí vaše telefonní číslo.